Nezaměnitelná vůně svařeného vína, vánočního punče, zabíjačkové speciality, které nenechaly v klidu snad žádnou chuťovou buňku, a hlavně všude přítomná pohoda. Přesně tak to vypadalo poslední listopadovou neděli na náměstí ve Valticích. Tradiční už pátý ročník valtického adventu nabídl i tentokrát bohaté menu. A jako první z něj dal zakusit pěvecký sbor Výběr z bobulí. Valtický advent je, bych řekl, takový poklidný start toho, co nás čeká, to znamená opravdu toho adventu. Advent všichni víme, že je o tom, aby to bylo takové to rozjímání před tím samotným vyvrcholením toho 24. A tady u nás ve Valticích proto valtický advent, aby jsme to odstartovali tady v našem městě. Stejně jako program předchozích ročníků valtického adventu, i ten letošní se točil hlavně kolem dětí. A důvod? Ten je jednoduchý. Valtice mají spoustu dětí. A děti jsou tím, proč je advent a proč jsou Vánoce. Takže valtický advent je o dětech a pro děti. Takže to stěžení, které tady vystupuje na valtickém adventu, jsou právě ty děti, ty naše valtické děti. Ať jsou to děti starší ze základní školy nebo ty mladší z mateřské. Takže pro děti, o dětech a s dětma. Na pódiu se tak postupně protočila děvčata z klubu Majoretek Valtice, Valtický modrásek, divadelko základní školy a nechyběly ani nejmenší děti z mateřské školky. V rámci svého vánočního turné ale do hlavního města vína zavítala taky zpěvačka Lucie Dobrovodská se skupinou Paka. Nejenže v chladném počasí přivezla trošku léta a tepla díky několika mexickým hitům, ale zároveň si některé děti vyzkoušela přímo na pódiu. A komu ke správné provozní teplotě v sichravé první adventní neděli nestačil ani pestrý program, který se odehrával na pódiu, měl možnost ohřát se u otevřeného ohně, nebo ještě lépe u některého z bohatě zásobených stánků. Máme tady jak punč, tak i svařák. V takovém počasí je jedno, jakože co si dávají od každého něco. Každý, co má rád, hlavní složkou vlastně v punču je rum a ve svařáku je víno. Takže v takovém počasí úplně ideálka. Tady máme tak zásoby asi tak 60 až 80 litrů, ale ve skladě máme ještě dalších 100 ještě a není problém zavolat do kuchyně, ještě se dovaří, takže máme dost. Chodíme sem s rodinou každý rok a líbí se mně tady hlavně, že se setkáme s přáteli, s rodinou, poslechneme si dobrou muziku, dáme si svařák a hlavně se těšíme vždycky na vánoční stromek tady na rozsvícení. A právě rozsvícení vánočního stromu starostou města Pavlem Trojanem bylo tím pověstným vyvrcholením svátečního odpoledne. Slavnostnímu okamžiku tak přihlížel nespočet nadšených očí malých, ale i velkých návštěvníků valtického adventu. A kolik že to svíček letos rozzářilo strom, který se na příštích několik týdnů stane jednou z hlavních dominant náměstí? Daroval ho valtický občan, je bezmála 12 metrů vysoký, má nějakých 60 cm v průměru a je to strom, který zdobí bezmála 1500 vánočních žárovek. Takže je to, řekl bych, zatím za tu historii opravdu nejhezčí a nejmohutnější strom.